V Rožnově vyhlásili výsledky 11. ročníku soutěže Kvetoucí město. Letos se do ní přihlásilo 42 účastníků. V kategorii balkony a okna v rodinných domech obhájila loňské vítězství Eva Vlčková. Porota ocenila její výzdobu domu na Dolních Pasekách. Starostí to dá opravdu hodně, protože musíte vypustit mnohdy i dovolenou pro to, aby vám ty kvítečka vydržely. Je to především opílí ty kvítečka zalívat, starat se o ně. A člověk nemá nějaký takový specifický druh, který by pěstoval. Co člověk uvidí, co je hezké na balkon, tak to koupím, nasadím. No a pak se o to starám. Nejvyšší ocenění v kategorii balkony a okna v bytových domech si letos převzala Marie Janečková. Její balkon je ozdoben květy na ulici 1. máje. Jak jsme bývali na Zahumení, tam jsem jela před zahrádku a zahrádku, no a potom se přestěhovali na máj a tak mě to drží. No, kolik to na práce dost. Nejhezčí květinovou zahrádku před bytovým domem našla letos komise hodnotitelů na ulici 1. máje. Stará se o ní paní Ludmila Tvrdá. Také ona si odnesla keramickou medaili pro vítěze. Vyrazili jsme v srpnu hodnotit, byli jsme 4 v komisi a musím říct, že rok od roku je prostě to město opravdu rozkvetlejší s tím, že nejsou všichni přihlášení, nicméně je opravdu pěkné pozorovat, když hledá člověk ten konkrétní balkon, který je přihlášený, že kolem něho jsou další a další. Další ročník soutěže Kvetoucí město bude v Rožnově vyhlášen v dubnu příštího roku.